Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 42, 54, 79, 53, 72, 50, 64, 58, 60, 22, 26, 76, 74, 9, 16, 41, 21, 11, 1 a číslo 29. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 5, 3, 7, 7 a 9. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.